Zjistit, jaké jsou, o čem přemýšlejí, jak vypadají slečený. Jestli nemají bratra. A jak dlouho nás poslouchají? Ahoj, Sunny. Ahoj. Čau. Čau. Je krásně. Moc. Jo. Jo? Je to ráj. To je. Fakt. Tak si jedeme užít, ne? Luizi, Ano? nemohl bys mi natřít záda? Jo. Díky. Co tu děláš? Nic. Vůbec nic. No, vlastně, jak bych to řekl, Sunny, jsem nervózní. Nervózní? Jo, já nejsem takový frajer, jak vypadám. Fakt ne? Nikdy jsem nikoho nenatíral, kromě Poindextera. Nemůžu tomu věřit. Proč? Ale natírám záda dívce, za kterou musí běhat kluci z celé Floridy. Tak moc jich není. Nekecej. Roger za tebou leze celou dobu. Nemá ani tolik mozkových buněk, aby se zařadil mezi opice. Chtěla bych poznat někoho méně sebevědomýho. Říkala jsi mozkové buňky? Ano, ale to jsem říkala z legrace. Jistě. To ví přece každý, že nezáleží na kvantitě, ale na jejich poměru k neuronům v mozkovém laloku. Sunny, jsi skvělá. Hele kluci, máme žízeň, neskočíte nám pro pivo? Pivo? Jo, zajedeme pro pivo. Sunny, nezabijeme pár přebytečných mozkových buněk? Klidně. Budu tu hned. Tak jo. Rychle, vzhůru za pivem. Neboj, za chvíli pojedem. Jak to myslíš? 4 miliardy 749 milionů 681 999 flašek od piva. 4 miliardy 749 milionů 681 999 flašek od piva. Když ale jednu zhodí nějaký protivá, je to 4 miliardy 749 milionů 681 998 flašek od piva.